Takže ahoj lidi, dneska vás přivítáme u toho videa a je tu se mnou Aleš Hruška. Řekni něco, za tohle ti neplatím. Ahoj. Ahoj, to jsem zrovna měla. Dobrý, jo. Takže toto je záhadná koule. A my si podíváme, co je v tom. Takže podívám se, jakém to je stavu. Tady vidíme, že to je v takovém stavu, který není moc dobrý. Co ty hodnotíš? 0 z 10 asi dávám. 8. Já bych dal 6 z 10. Takže půjdeme se podívat na to. Takže tady toto rozbalíme. A opravdu jsem se řízl. Toto neskoušíte nikdo doma. A my jsme profesionálové. Protože teda zkoušíme, když jsme děti. Ale cena byla 89 korun. Což je docela hodně. A takže už jsem to rozbalil. A koukám, že to je přilepený na izolepo. Co ty na to říkáš? Nechápu, proč to lepí do izolepy. Taky nechápu. Já nevím, co je tady toto, ale podle mě to není izolepa, to je něco horšího. Co kdybych udělal tady to? Aha, tady to je docela neponičený. Zatím to je neponičený. Co to je? Co to sakra je? Wow, tady je nějaká jiná, tady je nějaká ba. Kamo, já jsem si koukal na tápkovou patrolu, jestli to nebude ona, jestli to nebude ona, nebo tady tato typana. Kam to je nalízatko? Tak, teďka chvílka napětí. A ukážeme, co je tady v tom. My vám to neukážeme, že Aleši? Ano. A ty jsi měl říct ne, to není všechno podle plánu. Takže, to otevřeme. Ano. Jako kdybych to neříkal. Máme tu jednu nálepku. A psa. Jako, pane bože, co to je? Když jsem říkal, vypadá to jak vona? Ne, vůbec. Co to je, kámo? Kolik tomu dáváš? Nevím, tak nula. Kámo, to je mega humus. Kámo, a co je tady toto? Kámo, ale ta samolepka se mi docela líbí, to se povedla. Ano. Je to vůbec samolepka? Ano, je. Já to tady nalepím. To nalepím tady, to dám tady. Jinak, dejte do komentářů, co si o tomhle myslíte. Já myslím, že to je hrůza. Protože čumte na to, normálně to vypadá asi takhle normálně. Prostě já hnedka, když jsem viděl tuto barvu, tak mě bylo jasné, že to bude tady tato určitě. Protože trochu jsem tlapkovou patrolu sledoval. Napište, víte co, my někdy uděláme soutěž o tady tohohle čokla. Já nevím, jak se jmenuje, ale uděláme soutěž o tohle čokla. Kdo bude mít nejvíc lajků, a tak mu tohle pošlu pod komentářem. Kdo bude mít nejvíc lajků, tak tomhle mu pošlu. Bude tam mít svůj Instagram a svůj adres. Dará už nic. Určitě nechce mít k vám domů. Ne, dělám si lidi srandu. Tohle prostě si tady necháme a půjde to na naší poličce slavných. Jako je tady pán Husa, úplně nejdál. Co nikdo nikdy nebude vědět. Jinak tady to je podle mě nalízátko. Nej to nalízátko? Co myslíš? Podle mě je. Divný. Takže lidi, my se rozloučíme u tohoto videa, takže ahoj! Ahoj! Řekni ahoj.